podzimu v Kravařích neodmyslitelně patří karmáš. Letošní dvořiskový byl spojen s významnou akcí zasvěcení nového zvonu. Je to akce, je to dvořiskový krmáš a zároveň oslaví obce. Podílí se na tom město Kravaře a tady hasiči z dvořiska. Pod hlavní taktovkou místních hasičů proběhla zábavná i poučná akce. Zábavná v aktivitách pro děti a kulturním programu, poučná díky chovateli ptactva, který své lesní miláčky předvedl. Připravili jsme si ukázku sokolníky z Dravci, upuště s námi vystoupí mažoretky, no a opravdu jsme byli taky malý ohňostroj a doufujeme, že zábava bude pokračovat až třeba do půlnoci. V okolí hasičské zbrojnice voněly bramboráky a pečené maso. Nechyběly dobře vychlazené nápoje. Součástí oslav bylo kolo štěstí plné hodnotných cen. Připravené posezení skýtalo dostatek prostoru pro všechny příchozí. Bohatý kulturní program zaujal nejen dospělé. A tato akce díky našim hasičům z dvořiska a jejich ženám je velice zdařilá a krásná. Takže obrovský zážitek pro všechny, nejenom pro ty děcka na skákacím hradu nebo jezdící na koních, bričce, ale pro všechny, kteří sem přišli, krásný zážitek. A dopoledne vlastně v 10 hodin bude mše svatá, kterou bude celebrovat otec Daniel a bude slavnostní posvěcení zvonu a následné zavěšení a doufujeme, že se sejde hodně lidí. Ve druhém dní oslav proběhla mše svatá, spojená s významnou událostí. Dnešní mše je o to víc slavnostnější, že se světí zvon, na který se vlastně skládali lidé tady, jak z dvořiska, tak z Kravař. No a myslím si, že až tady bude zvonit a oznamovat různé události, tak si každý na tohleto vzpomene. Dík patří za to, že místní obyvatelé dvořiska vybrali peníze na zvon, takže to byla sbírka, kterou uskutečnili oni sami. A velký dík patří také městu Kravaře, protože bez města by tady ta akce taky nebyla. Město Kravaře dalo 750 000 na opravu této kaple a patří velký dík všem, kteří se v tom iniciovali, především paní starostce, která nesla celou zodpovědnost na sobě. Takže zvon byl odlit v polském Přemyslu ve firmě Felčinský, váží přibližně kolem 40 kg. Samozřejmě po odlití jsme museli na něho udělat kování, to znamená hlavu, srdíčko a samozřejmě nahoře už je ve věži připravená konzola pro jeho přichycení, včetně elektrifikace, ten zvon bude elektrifikován, samozřejmě pohon bude lineárním motorem. Tak je to úžasné, že se podařilo tady zrekonstruovat kapličku svatého Michala na dvořisku a vlastně dnes u příležitosti vlastně svatého Michala budeme tento zvon zavěšovat a je sloužena svatá mše u příležitosti vlastně zrekonstruování a obnovy tohoto vlastně našeho, tak dá se říct, dalšího svatostánku. Město samozřejmě doplatilo částku, která chyběla na výrobu tohoto zvonu a samozřejmě investovalo peníze vlastně na opravu a rekonstrukci kapličky. Určitě bych chtěl poděkovat všem hasičům, vlastně všem, kteří přiložili ruku k dílu městu Kravaře, tady dvořiskovým babám, jak to pěkně vyzdobili, starají se a prostě dík patří všem, kteří přiložili ruku k dílu. Z Kravař Lenka Racko. Děkujeme.